Nyní si ukážeme způsob, jakým lineární rovnice, nebo tedy soustavy lineárních rovnic, řešit graficky. Jak už název napovídá, tak jsou to soustavy lineárních rovnic. To znamená, že všechny proměny, které se vyskytují v těch soustavách, jsou v první mocnině. Přesně tak, jak se dělo do přesně tak, jak se děje i teď. A díky tomu, jak už název napovídá, půjde o lineární funkce, tedy o přímky. V případě, v případě soustav dvou rovnic o dvou neznámých, tak jelikož máme dvě proměny, tak půjde o přímky, které budou v rovině. Protože, no, uvidíme, za chvilku, až si nakreslíme. Budeme řešit pouze soustavy, graficky soustavy dvou rovnic o dvou neznámých, protože jakmile by přibyla ta třetí neznámá a měli bychom třeba soustavu třech rovnic od třech neznámých, tak už bychom museli kreslit v prostoru, což je s mými schopnostmi a s jednou tabulí v celku nereálné. Ale ukážeme si aspoň e, řešení v rovině, grafické řešení v rovině e, pomocí pomocí přímek soustav dvou rovnic od dvou neznámých. Takže se na to vrhneme. Jaký bude postup? Tak jelikož se jedná o přímky, tak my bychom chtěli tu každou rovnici dostat z tvaru y se rovná ax plus b. Tedy vyjádřit y z každé rovnice. Tak to uděláme. Chceme vyjádřit y z první rovnice, tak tam píšeme y se rovná 3 minus x. Chceme y vyjádřit z druhé rovnice, tak y přehodíme na druhou stranu, tady zůstane x, jednička půjde sem a bude to minus 1, se rovná y. Já to radši přehodím, protože asi z vás ne, nikdo z vás není moc zvyklý na to, že to y je vpravo, takže to přehodím a dostaneme. y se rovná 3 minus x a y se rovná x minus 1. Tohle jsou naše přímky. Teďka my je nakreslíme do soustavy souřadnic a uvidíme, co se stane. Vidíme, že máme přesně ten předpis, který jsme chtěli. Y se rovná AX plus B. Tak budeme kreslit. Soustava souřadnic, osy x, naneseme pár jednotek a uvidíme, co se stane. Tak, musíme nakreslit obě přímky. Už Funkce budeme mít většinou za sebou, všichni z vás, tohle je ta nejjednodušší funkce, stačí mi jednoduše dva body. Tak vezmu třeba x rovná se 0 u té první a v x rovná se 0 dostaneme trojku, takže to je zde. Vezmu x rovná se třema a dostanu 0, takže pokud jsem zde, mám 0, mám dva body, hotovo, nakresleno. Druhá přímka, tohle je třeba y1, y2 a tohle je to y1. Druhá přímka, x minus 1. Pokud dosadím za x 0, obdržím minus jedničku, takže jsem zde. Pokud dosadím třeba za x 1, obdržím nulu, takže jsem zde. Tedy už můžu nakreslit funkci, která vypadá takto. Tohle je moje y2. A co se teďka stalo? Vidíme, že ty dvě přímky vytvořily průsečík. A vidíme, že ten průsečík má nějakou xovou a y souřadnici. Souřadnice x je 2, souřadnice y je 1. Tedy, co to pro nás znamená? Ten průsečík je právě to řešení rovnic. Tahle přímka jsou všechny dvojice, které řeší tu první rovnici. Tu druhou, pardon, tady y2. Tahle přímka je rovnice, která řeší to jsou všechny dvojice, které řeší tu první rovnici. A tam, kde se protnou, tak to je právě ten bod, který řeší jak tu první, tak i druhou rovnici. Takže můžeme říct, že k se rovná, a je to dvojice, xová souřadnice je 2 a yová souřadnice je 1. A vyřešeno. Vidíme, že jsme našli jednoduše průsečík a pokud najdeme průsečík, jako že jsme našli, tak to je právě ten bod, jehož xová souřadnice je ta x souřadnice našeho řešení a jehož y souřadnice je y souřadnice našeho řešení. Takže tohle je ta dvojice, to jediné řešení, které řeší, které řeší tu naši soustavu, tak jak jsme ji měli. Přejdeme k příkladu číslo 2. Znovu, chtěli bychom stejný tvar, chtěli bychom si vyjádřit ty rovnice jako přímky, takže si vyjádříme y. A z první rovnice dostaneme x minus 1 se rovná y, jenom jsem přehodil, z druhé dostaneme x minus 2 se rovná y. Už si můžete všimnout, že se stalo něco zajímavého. Nakreslíme to sem, protože budu muset četřit místem. Máme x, y. A teďka, co se stalo? Nanesu ještě nějaké jednotky. Co se stalo? Máme přímku číslo jedna. tak dosaďme třeba jedničku. Vidíme, že v jedničce máme nulu. Pokud dosadím 1, tak jedna minus 1 je nula. Takže v jedničce máme nulu. Pokud dosadím nulu, jsme v minus jedničce, takže jsme zde. Takže přímka vypadá takto. Je přesně určená dvěma body. Co tady ta? Když dosadím nulu, jsem v minus dvojce. Pokud dosadím jedničku, jsem v minus jedničce. Tedy zde. Když bych nakreslil tu přímku, tak vypadá takto. Asi už vidíte, co se nám stalo. Y1, Y2. Vidíte, že ty přímky jsou rovnoběžné. A to, že jsou rovnoběžné, znamená, že nemají žádný průsečík. To, že nemají žádný průsečík, znamená, že není, řešení žádné, není žádné řešení téhle soustavy rovnic. To vidíme z toho grafického řešení, protože zde byl řešením průsečík těch dvou přímek a jelikož byly různoběžné, tak určitě ten průsečík existoval. Našli jsme ho a to je naše řešení. Tyhle dvě přímky jsou rovnoběžné, tím pádem nemají žádné řešení, protože nemají žádný společný průsečík. To byste si mohli ověřit výpočtem. Mohli byste to zkusit vyřešit a zjistili byste, že to skutečně nemá řešení, ale výpočet nechám na vás. Jelikož jsou obě přímky rovnoběžné, nebudou mít průsečík a tím pádem soustava nemá řešení. Poslední případ, uděláme to stejné, 2x minus 1 se rovná y z první rovnice a 2y se rovná minus 2 plus 4x, podělím dvěma a dostanu y se rovná, y se rovná, 4x děleno dvěma je 2x, minus 2 děleno dvěma je minus 1. Takže mám tohle je y2, tohle je y1, nakreslíme to. Co se stane v tomhle případě? Asi už to vidíte všichni. Ale radši se o tom přesvědčíme. Tak, přímka číslo jedna. Pokud dosadím nulu, jsem v minus jedničce. Pokud dosadím jedničku, jsem, jsem pokud dosadím jedničku, jsem v jedničce. Takže ta přímka vypadá takto. A co tady? Pokud dosadím nulu, sem v minus jedničce, to stejné. Pokud dosadím jedničku, jsem taky v jedničce, to stejné. Takže tahle přímka je y1 se rovná y2. Co to znamená? To znamená, že Tahle soustava má nekonečně mnoho řešení. Tyhle přímky jsou totožné, vidíme, že i mají stejný předpis, a jelikož jsou totožné, tak všechny tyhle dvojice na téhle přímce nám určují to dané řešení. Tedy těch řešení je nekonečně mnoho a všechna leží na těchhle přímkách, protože hledáme průsečíky, zde byl jeden, zde nebyl žádný, ale jelikož tyhle dvě přímky jsou stejné, tak mají všechny průběž... všechny... všechny body na té přímce jsou průsečíky, protože jsou, ty přímky se přímo překrývají. A tím pádem všechno, co, z čeho jsou sestaveny, tak úplně všechno je průsečík. Úplně všechno jsou úplně totožné a tím pádem dá se říct, že mají průsečíky úplně všude a tedy řešením je v tomhle případě co? Tak, řešením jsou dvojice. Teďka musíme zjistit, jaké je dvojice. No tak budeme postupovat zase tak, že zvolíme parametr. Tak nechť x se rovná t a stačí dosadit za y, to je jedno za jaké, jelikož předpis je stejný, a dostaneme y se rovná 2t minus 1. A tohle je naše řešení. Takže bychom vyjádřili, já tady to umlažu a sem napíšu to řešení, dostaneme k se rovná zase xy, a x je t. y je 2t minus 1, kde t náleží r. A tohle jsou naše řešení. Tak zkusme to ověřit. To znamená, že pokud tohle je řešení, tak pokud za x dosadím 1, tak y musí být 2x1 minus 1, což je 1. Tedy musí tohle řešení procházet bodem 1 1. Prochází. Pokud dosadím 0 za t, tak vidíme, že v 0 jsme v minus 1, takže tady by měla být minus 1. Tady je 0, 2x0 je 0, minus 1 je minus 1. Takže tohle je přesně naše řešení a vyjádřili jsme ho. Vidíte, že tady je to jednoduché, pokud máme tady ten předpis y se rovná nějaká proměná x, tak stačí za x dosadit parametr. To, za x sem dosadit parametr. Mám přímo tu dvojici. Tohle je xová souřadnice toho řešení, tohle je yová souřadnice toho řešení a máme přímo naše řešení. Takže zase znovu graficky jsme viděli všechny případy, které mohou nastat. Buď to mají průsečík nebo nemají žádný průsečík a jsou rovnoběžné, a nebo jsou úplně totožné, tím pádem řešení jsou všechny ty dvojice na té jedné přímce, protože všechny body, dá se říct, jsou přímo průsečíkem. Kdybychom měli soustavu třech rovnic o třech neznámých, tak vidíte, že bychom stejným způsobem dostali tři přímky, ale ty přímky už by byly, už by byly v prostoru, ne v rovině, jednak by se to špatně kreslilo a, a druhá špatně představovalo, ale, ale, byl by stejný postup. Buď to by třeba všechny tři přímky měly průsečík, tak by bylo jedno řešení, nebo by všechny tři přímky byly totožné, tak by bylo nekonečně mnoho řešení. Bylo by to obdobně jako v rovině, ale nemá cenu jít dál než do roviny, protože jinak se to už jednak hůř představuje graficky a druhá hůř kreslí. Ale vidíme, že pokud jsme v rovině a pokud máme soustavu dvou rovnic od dvou neznámých, tak vidíme, že ta představivost toho, co to geometricky znamená, je už o něco lepší. Tímhle způsobem tedy řešíme soustavy rovnic graficky.